V neděli 13. května se běžel další závod kuřimské běžecké ligy kolem Babího lomu. Účastníky závodu vítali hrající si děti na zdejším dětském hřišti u hospůdky místního kulturáku. Bylo krásně teplo, slunce svítilo a s trochou jízlivosti přidáváme, že pilovi alergici krásně plakali a kýchali, neboť ve vzduchu bylo cítit pil z kvetoucího lesa. Řepka totiž v blízkém okolí nikde nekvete, takže se to nedalo na co svést. Netrpělivci kolem startu pobíhali, neboť start se opozdil asi o čtvrt hodiny, což však drtivé většině přítomných nevadilo. Pojďte, filmujte! Zřídne, že? Možná jen vítězí Martinu Klajblovi ze Slovanu Podlesí, jenž po startu tak pospíchal do cíle závodu dospělých, že utekl druhému o více jak 10 vteřin. Ale na start závodu dospělých se postavilo 76 startujících běžců proti objektivu kamery, ale i 22 běžců lidového běhu běžících opačným směrem po části trati dospělých s otočkou na trati a doběhem ve společném cíli. Do něho jako první pásku na zemi protnula dlouhá žižala a potom se řekne, že si pomalý jako žižala. Tady byla po odstartování na pásce fakt první. Za žížalou ovšem jako první človíček cílovou pásku protěl se startovním číslem 70 Patrik Navrátil z Chučic v čase 10,59 vteřiny. Startoval mezi mladšími žáky. 3, 2, 1, jo, je to pod 1. Vyzdá, pozor. 70, to bylo. Výborně. 83, výborně. Druhá doběhla Aneška Machotová z plaveckého klubu Kuřim v čase 11,8 vteřiny. Třetí zde pod Babím lomem doběhla Stella Tomanová z Orla Vyškov, která běžela v kategorii přípravek v čase 11,37 vteřiny. Čtvrtý doběhl s 44 Vojtěch Lachman z Dolních Louček a byl první v mini přípravce hochu v čase 11,43 vteřiny. Pátý doběhl s 31 Jakub Marek z atletického klubu Tišnov, byl druhý mezi mladšími žáky v čase 11,56 vteřiny. Šestý doběhl s 61 Šimon Tajovský z atletického klubu Kuřim, byl první v kategorii přípravka hochu v čase 12,21 vteřiny. Sedmá doběhla 45 Martina Širůčková z Dolních Louček, ročník 1983, a tudíž nebyla zařazena do žádné dětské kategorie, v čase 12 minut 29 vteřin. Osmá doběhla s 85 Karolína Sluková, doběhla mezi staršími žačkami druhá v čase 12 minut 31 vteřiny. Devátý byl ze 54 běžící Šimon Kavka z atletického klubu Kuřim, byl první mezi staršími žáky, doběhl v čase 12 minut 40 vteřin. Desátá byla s 29 Magda Kundrátová z atletického klubu Tišnov, byla třetí mezi staršími žačkami v čase 12,54 vteřiny. Jedenáctá doběhla s 30 Sára Liňáčková z Tišnova, startovala mezi staršími žačkami, kde byla čtvrtá a dosáhla času 13 minut 25 setin vteřiny. Dvanáctý doběhl s 20 Rafael Provazník z Orla Vyškov, byl druhý v mini přípravce hochů v čase 13,55 vteřiny. Třináctý byl s 19 běžící Gabriel Provazník z Orla Vyškov, byl druhý mezi přípravkou hochů a dosáhl času 14,13 vteřiny. Čtrnáctá byla s 21 běžící Maja Tomanová z Orla Vyškov, byla první v mini přípravce dívek a dosáhla času 14,2 vteřiny. 15. doběhla ze 106. Sofinka Cvetlerová z atletického klubu Kuřim, byla druhá v mini přípravce dívek a dosáhla času 14,44 vteřiny.
16. doběhla s 28. Amálie Kundrátová z atletického klubu Tišnov, byla třetí v mini přípravce dívek a dosáhla času 14,49 vteřiny. 17. doběhla s 660. Magdalena Janíková z Podlesí, byla první mezi mladšími žačkami, dosáhla času 15 minut 44 setin. 18. byla 52. běžící Anna Ambrožová z atletického klubu Kuřim, byla druhá mezi mladšími žačkami a dosáhla stejného času 15 minut 44 vteřiny. 19. doběhl ze 107. běžící Otto Cvetler z atletického klubu Kuřim, byl třetí v mini přípravce hochů a doběhl v čase 17 minut 37 vteřiny. 20. doběhla s 59. Adela Tomíšková z Kuřimi, byla čtvrtá v mini přípravce dívek v čase 18 minut 16 vteřin. 21. doběhla s 75. Klára Drýmlová z České a byla mezi školkou dívek první v čase 18 minut 23 vteřin. 22. doběhla s 60. Alexandra Tomíšková z Kuřimi, která běžela v kategorii dospělých a dosáhla času 18,25 vteřiny. Na první místě Klára Drýmlová. Dívek 8 až 9 let. Na čtvrtém místě Adela Tomíšková. Třetí místo Amálie Kundrátová. Druhá Sofinka Cetlerová. A první Maja Tomanová. Kategorie mladších žákyň. Druhé místo Anna Ambrožová. A první místo ve stejném čase Magdalena Janíková. Na kategorie starších žaček. Na čtvrtém místě Sára Luňáčková. Na třetím místě Magda Kundrátová. Druhá Karolina Suková. A první Aneška Machotová. Vrátíme se ke kategorii přípravka dívky, kde vítězkou se stala Stella Tomanová. A rovnou zavoláme k ní i vítězku kategorii 8 až 9 let, Maju Tomanovou. Můžou tam stát společně. Tady začínáme kategorii 8 až 9 let. Na třetím místě Otto Cvetler. Druhé místo Rafael Provazník. A první Vojtěch Lachman. Tady je přípravka chlapci. Na druhém místě Gabriel Provazník. První Šimon Tajovský. Tak, gratulace přípravce. A kategorie mladších žáků, druhé místo Jakub Marek. A první Patrik Navrátil. Tak, gratulujem. A vítězství v kategorii starší žáků si svou účastí zajistil Šimon Kafka.